Strach potkáváme celý život. Každý se někdy něčeho bál, je jedno, kolik je nám let, jestli jsme holky nebo kluci a zda jsme se narodili v Evropě nebo třeba v Ázii. Pokud se bojíte, tak nemusíte. Přijďte se podívat do galerie Labyrint divadla Drak na novou interaktivní výstavu Neboj neboj, která je inspirovaná stejnou jmenou knihou od Milady Reskové, Lukáše Urbánka a Jakuba Kaše. Výstava Neboj neboj navazuje na knížku, která se jmenuje stejně a Taková ta hlavní zpráva, kterou by měla návštěvníkům předat, je, že strach je přirozená součást života. Že je to jedna z těch nejstarších lidských emocí a že bychom neměli strach vytěsňovat, ale když mnohem jako praktičtější je naučit se s ním pracovat pochopit vlastní obavy, protože zkrátka obavy nás provázejí celý život. Nový výstavní projekt Galerie Labyrinth byl původně připraven pro pražské atrium Žižkov pod kuratelou Ondřeje Horáka. Do divadla Drak se přestěhoval a návštěvníci si ho mohou prohlédnout v jeho rozšířené verzi. Součástí výstavy je pro školní skupiny vzdělávací program vedený divadelními lektory. Autorem kreseb v knize i na výstavě je ilustrátor Lukáš Urbánek. Výtvarné stvárnění strachu pojal jednoduchým grafickým symbolem. To byl právě to byl ten rebus a to vidíte hezky tady, protože já jsem nechtěl dělat strašidlo nebo nějakého, nějakého bubáka, ale ne, nebo tak mi přišlo, že jsem měl úplně jednoduchý tvár, nejjednodušší, co může být, prostě černý puntík s bílýma očima, který se zvětšují, zmenšují. Uchopil jsem to poměrně jednoduše, protože na počátku byla knížka, která byla, ve které byl už vymyšlený vlastně spousta ilustrací a já jsem, není to výstava obrazů, ale vlastně výstava informací, takže já jsem vzal strašně, jsem si sehnal strašně kartonů velikých a vlastně jsem překresloval segmentisty, fragmenty z té knížky do různých tvarů a tak, takže jsem jako nehledal formu jak na to, ale vycházel jsem z té knihy která je základem téhle výstavy. Výstava Neboj neboj je jako cesta do světa strachu, ale žádný strach ničeho se bát nemusíte. Na výstavě se na strach budete dívat z různých úhlů pohledů, zkoumat ho, hrát si s ním a možná se s ním i kamarádit. Ať už jste malí nebo velcí, tady najdete strachy, které znáte, ale i takové, které jste ještě nepotkali. Nová interaktivní výstava Neboj neboj přesvědčí každého návštěvníka, malého i velkého, že ze strachu není třeba mít žádný strach. Výstava je pro veřejnost otevřena až do konce srpna 2024. O víkendech, prázdninách a svácích vždy v otevírací době labirintu.